Takže zdraví vás 9.11. V dnešní videu si jdem zahrát druhý díl YouTube simulátoru. Já bohužel nedivte se, že skákat tady už nebudu jak v minulém díle. Z důvodu toho, že jsem byl ze školy ohlej, nebo nějak nechtem, tekla mi pod ním krev, takže nemůžu s ním skoro hýbat. Ale tak co bych pro vás neudělal, že? To video se samo nenatočil. Jsem to třeba udělal jiným prstem, no, takže tak. No, jinak, no, já doufám, že se vám jako minulý díl líbil, já nevím, jestli to viděli, ale doufám, že jo. Čtek vám dám do popisku, totiž ukážu docela dobrý komp. Málo stojíš, totiž ty dronovej, aha, stojíš moc. Tady ten, co by se dalo? A co ty? Prčis. Prosím, mu to ještě vysmálo. Skibidi. No, tím pádem. Jsem chtěl točit Minecraft, akorát, že prostě hold Minecraft nevyšel. Nejspíš kvůli tomu prstu. Levém palci. Mám obvázaný, takže doufám, že tady i mám house. Cože? Jsem nevěděl ani. Jsem tady koupil tu. Čoko. Říkám mě, tohle už je fakt jako hodně velká kamera, to už jak kdybych šel natáčet nějaký film. Tak. Jo, skibidi. Dobře, tak jdem do studia a hnedka potom chci kouknout do toho mám house, protože to mě zajímá. Co vůbec nevěděl, že tady je. Pod minulým videem nevím, jestli byly zapnutý komentáře. Doufám, že jo. A jestli to, tak se moc omlouvám. Ale pod tímhle už budu to, protože jsem si zjistil, jak to udělat. Tím pádem tady upgradenem a jdem do toho mám house. Ale není. Tím pádem já jsem robot. OK, skibidi. Dobře. Rozumím, jsem prostě robot, ho. Přemýšlím, co... Jo, já se teďka stopnu, nebo jako teďka vypnu natáčení a jdu dělat, no víte co, ne, nestopnu si vás. Přemýšlím, že se dokouknu, když je stále tamto. Jedna miliarda, no tak to dnešní video uděláme, to jasně, ale to je pak pro ty pokročilejší samozřejmě. Což znamená, že ale nevěřím. Se třeba tady ty baráky. Už mi dávejte dolů nějaký tipy na video, komentáře. Dávejte tipy. Určitě dávejte, protože moc rád na to. Máte nějaký super tip. Jo. Co ten shed vůbec? To chci zjistit. Co tady mám jako dělat? Tohle můžu nám se to dolů do komentářů. K čemu je tady ta budova? Tak, tak jdeme meditovat.
Výborně, key customize. Remove this. Put here this. Počkej. Dobré. To vlastně mi docela i líbí. To je celá dobře docela arabická. To mi líbí. Ne, udělat třeba jen v pozadí. No, to bude zajímavé, jak budu natáčet s obličem. Jo, to je to za 1000 odběratelů. Odhalím. Což si myslím, že je docela v pohodě. 1000 odběratelů. Tak. Si tomu dám barvu, která se tomu podle strašně hodí. No. Tady ta se pro mě strašně hodí k černý barvě. To je taková hezká červená, ale to není tak hezká červená tady to. Ta bych chtěla hezčí červenou teda. No tak tady to uděláme asi v příštím videu. Ale jo, tak počkejte. Víte co? Já se vám ozvu, až to tam budu mít hotový, takže čus.